V rámci semestrální práce k předmětu multimediální a grafické aplikace jsem vytvářel grafická díla nad tématem historického artefaktu mlínku na kávu. Jedná se o mlínek značky Linebrox přibližně z roku 1930. Prvním úkolem bylo vytvoření dvou retuší. Zvlášť byla pořízena fotografie postavy, artefaktu a pozadí. Tyto fotografie jsem následně kombinoval. Zde už jsou vidět mé výsledky. Pracoval jsem v programu Pixelmator Pro a nemohu se jej vynachválit. Druhým úkolem byla vektorizace. Nejprve automatickým kreslením, poté překryvem a nakonec obtahem. Pracoval jsem na nástroji Inkscape. Poslední, třetí úkol vyžadoval vytvoření 3D modelu. Hotový model byl třeba otexturovat a nasvítit. 3D model jsem následně zasadil do reálného prostředí pomocí rozšířené reality, jak je vidět na této ukázce.